Pestrá hudební vystoupení, gurmánské speciality, ale také workshopy všeho druhu. Taková byla sobota pod záštitou radnice Prahy 1. Letos se nám povedlo vybrat krásné datum 19. května, kteří si dokonce vybrali i jiní, třeba pro svatbu. My tímhletím i připomínáme také rekonstrukci, kterou jsme velkou provedli tady před 4 lety, kdy celý park, ve kterém tady jsme, Praha 1 revitalizovala, rekonstruovala. Z hudebních umělců vystoupila Michaela Nosková, Johnny's Blues nebo Vepřové komety. Velký úspěch pak sklidila live show Kapitána Demo. Hlavně účinkující Kapitán Demo parafrázuje nějakým způsobem jiné rapery, vystupuje v takovém netradičním kostýmu a odkazuje vlastně na různé chyby nebo různé věci, které jsou k úsměvu na té celé rapové scéně. Kromě hudby mohli návštěvníci ochutnat některou ze specialit americké, francouzské, ale také gruzínské kuchyně. Pro děti byly připraveny sportovní workshopy a výtvarné dílny. No, mě hlavně zaujalo, že tady hlavně kouzlí, jsou tady prořezačky a to je asi všechno. Mně se taky hodně líbí tady vystoupení na pódium a ty prořezačky taky. Mně se to tady líbí, protože tady kouzlí a můžeme vyhrát a maminka mi řekla, že tady můžeme vyhrát různý soutěže. Celý program si lidé mohli užívat až do večerních hodin. Lenka Pechalová, Televize Praha.